Před bránou. Do polu ne. Takže vydej peníze, nebo tedy nic. Učí a nábě, jo? Pojďte, vyrazíme na ně! Sebor! Vystřelej, Adame! Síle vzdálenosti, střílej! Dí! Ten se na to nemůže ani koukat. No, se jako evidentně má to dost. Tohle je 2-0. Berte, nechoď tak blízko. Pojď dál od brány. Ať ti nikdo nepředběhne. Jste do něj. Pojďte do toho balónu. Co to je?
Náhodě, hele. Může pít a tady ke mně, jestli chce, jo. Dobře, dobře. Tole! Pojď! Bereš ještě starší, to. Kdybyste měl třeba dušku. Tak jo. Láďka. Zadí do třetí, já. Jo, takže za vás, jasně. Za nás určitě. A kdyby to chtěl napsat, tak já bych napíšu tu klubu. Volvan! Volvan! Tak ale tam už ještě že tak. Herko, rozeběhně se pro ten balon! Tak, pojď házet. Volvan, utíbej se dozadu a nechávej už toho za sebou. A už tam poniká, už. Adam, pojď rukou. Jardo, bojuj furt. Adame, červenej! Chlapi, máte stejný botináčku. Obro, obro, to si pomáš. Ale teď se po celý době, na to nemůže koukat, teda když přišel ten míček, to jako vyčítavě podíval. Jirko, jdi za něj! Jdi si to takhle, jo, Jardo, kopni ho! Zdár. Jo, ahoj. Pojďte. Martin, hezky, jdeme. Vrať se. Pozor, Adame, tam na toho za sebou. Důrazně, Ondro, důrazně. Martine, vůbec se ho nemůžu, ty nemůžu dělat, Martine. Nenech se odstrčit, Lukáši. Ještě.
A už chvílej! Tato, to je zbytečný! Honíš se! Adame, střílej! Adame, když máš možnost, vystřel! Pojď, pojď, Juvej! A spolupracuj, Tondo! To je ono! Jež do toho! A ti Martina! Běž! Běž! Už tam máš Toníka před bránou. Ano. No, tady jsme ho mám dostali. Tak já zkoučí, jak vám tam také může chodit. Jardo, okamžitě se prohojte. A dáme chytí na pravou obranu, jak ta pravá záloha. A koukejte hrát. Lukáši, dílej to tady vzadu, nesmí ti nikdo utéct. Ať se žádný hráč nedostane za tebe. Jardo, důraz, Kuba, špatně důraz. Ondro, důrazně! Důrazně, Ondro! A už přidej! Ondro, nechodí do hráče! Má to zakamerovaný? Tam nevím, to bude důkaz, to bude důkaz. To neberou. Jak se hádej? Jarda za ně, Jardu, pokud za ně, hned zároveň. To? Řeku a vím. Hezký, to je ono. Dva, dva. Mě nevím. Takže mi to nevíde vždycky. Ale důraz, jo? První balony, Jirky! Teď se to nevíde! Čau, čau. Jaro, důraz! Tohle není důraz, Jardo! Padáš na zem zbytečně! Jardo! Hraj, hrajte, hraj. Ty to do něj aspoň! Ještě! Jardo! Pozor, Matěj! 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 Každý hráč je Adame, chuj se k tomu. Není to to vášho věc, to je do toho. Hraj! Hrte, ale důrazně! Ucí důraz! Teď to vytvač se ven, tak. Důraz! Pojďte ještě! Dej to! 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 Dej to
To jsou jasný šance. Tak jak kluci musíme. Čuvejte záložníci! Adam! Pojďte do toho! Pojďte! Pojďte do toho! Pojďte! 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 Pojďte!